Pokročíme tedy ostrým startem prvního střežení. Mezi 23. ročníku se zúčastní přesně 100 startujících. Tyhle podmínky jsme měli naposledy v roce 2004. Všichni to tady opakujou neustále. A taky to je znát, protože už máme takzvaně 50% úmrtnost, čili 50% lidí už to vzdalo. Je to délka trati a je to taky převýšení na těch 200 km. To je spodní hranice 200 km, vždycky to natáhneme o něco víc. Je 7000 metrů a převýšení a ta 300 má přes 9000 metrů převýšení.